Fight Club 137 se vrací se všemi obvyklými podezřelými i obvyklými zádrhely, řekněme. A sešli jsme se tady naprosto tradičně, bez překvapení, takže je tady Martin Bach, je tady Petr Poláček, je tady Lukáš Rigar, jsem tady já, Pavel Dobrovský. Takže ještě jednou, chlapci, si můžete zamávat na svoje chlapce. Čau. Nebo je třeba pozdravit nějak. Stejně jako každou středu si budeme povídat o hrách a možná se i pohádáme, když dojde na nějaké kontroverzní téma. A to tady dneska možná bude, protože si budeme povídat o tom, co se děje u Microsoftu. Pak se podíváme na to, co udělal World of Warcraft ostatním MMOčkům. Přeskočíme na Tima Schafera a jeho hru Broken Age, to se jako docela plete. A skončíme u Outcastu, který se možná vrátí v Outcastu dvojce, protože práva na tu hru připadly do rukou původních tvůrců. Lukáši, už si postavil někde slavobránu? Jo. Hurá. Ale ještě předtím, než se k těmhle věcem dostaneme, tak Martin a Petr určitě chtějí říct něco o novém levelu, o restartovaném levelu, který vyšel minulý týden a jak jsem se díval na Facebook, tak už přišel i slovenským předplatitelům. Takže chlapci, je to vaše. Aha, level vyšel v pátek. Hurá. V zásadě by měl být dostání všude, i v JRCčku a na Slovensku, pokud se nepletu, i v prodejnách Brloch, jmenuje se to ještě Brloch, nebo už taky přejmenovali? Už je to Doupě. Jo, už je Dungeon to Doupě. Prostě. Takže měl by být dostání všude, já jako k tomu není moc co dodat. Byla to těžká závěrka, dělalo se to poměrně tak narychlo. Jaký jsou teď dojmy vlastně vaše po... Jak jsou vaše pocity? Týdnu od toho odevzdání, přesně, Martine. To už je více jak týden, co jsme to odevzdali, ne? 10 dní. V podstatě ne, my jsme jen chtěli říct, že to jako vyšlo na rozdíl od toho co, minulého podcastu, kde jsme to ještě říct nemohli a tím to jako hasne, no. Tam asi není moc co to komentovat, myslím, že minule jsme to probrali dost jako dost zevrubně a reagujeme na ty dotazy na Facebooku a tak po mailech a tak, takže pokud k tomu máte i vy nějaké dotazy nebo tak, tak myslím, že jsme schopni to dost rychle zodpovědět. No, dobře, tak to je ze servisu teda všechno a Martine, já tě poprosím o první video, na který se dívej, má asi minutku a poučíš se v něm, jak do toho projevu dát víc toho entuziasmu. Jo, Pavle, prosím tě, asi videa žádný pouště nebudeme. OK? Dobře. Takže takže teď je Martin ukázal, jak entuziasmus kompletně zkrouhnout. Co bylo v prvním videu? V prvním videu je Don Metric, jak jenom tleská tahle. A je to vlastně sestřih z toho, jak na prezentaci Microsoftu při povídání o Xboxu jedničce, o Xbox One, tak jenom tleskal a z toho byl hrozně nadšený, že se jim to povedlo, že to jako dokázali a že ten Xbox One vrhnou na trh. A několik týdnů po E3, kde se tohle to stalo, tak Don Metric odchází z Microsoftu a směřuje do Zingy, což je takový jako neočekávaný krok. Petře, co myslíš, že mohlo vyvolat ten jeho odchod? Můžeme jako říct, že to byl hate hráčů proti Xboxu? To si nemyslím si. Podle mě to nemá žádnou spojitost s tím, co se dělo kolem představení Xbox One. Jednak v takovýchhle korporacích se nereaguje tak rychle, to je jako jedna věc. Zvlášť u člověka, který se přímo zpovídá už jenom jako řediteli celé té firmy. Jako je to vysoce postavený člověk, takže to bylo zcela evidentně naplánovaný delší dobu. Já nevím, třeba několik měsíců a zprávy zákulisí hovoří o tom, že Microsoft nemohl v podstatě v rámci nějaké své plánované restrukturalizace nabídnout Metricovi žádný vyšší post už. Jo, čili on evidentně chce jít pořád jako vejš, chce stoupat a oni už mu nad ním je fakt už jenom Steve Ballmer jako CEO Microsoftu, logicky ten o své místo asi nepřijde, takže mu nemohli nabídnout vyšší post a on se rozhodl, že se bude realizovat u Zingy, kde mu mohli nabídnout vyšší post a jim se to strašně hodilo. Zinga není v nějaký zrovna závidění hodný situaci teď? Že? No moc není, no. Od té doby, co jako vstoupili na burzu, respektive co se začalo jako obchodovat s jejich akciemi, tak potom začátku, jak tam vstoupili, tak to jde dolů. Nedávno oznámili plán na jako dost razantní snížení nákladů. Zavírali několik menších poboček,
A obecně se perou jakoby s přechodem z Facebooku nebo jako z těchhle platform na mobily, protože oni chytli, nebo možná spíš nafoukli celou tu bublinu kolem facebookových her, ale ta už v zásadě splaskla pro ně a teď je potřeba, aby se nějak přeorientovala celá ta firma na mobily a zatím se jim to nějak moc nedaří. Ale je potřeba říct, že Zynga je pořád jako velká firma, jo? Je to jako gigant, není to firma, která je jako v nějakým obrovským průšvihu a tak dále. Já bych tomu jenom dodal, že podle dnešní zprávy Zynga propouští 520 zaměstnanců, což je 18% celý jako pracovní síly a zavírá teda i svoje pobočky v New Yorku, Los Angeles a v Dallasu. Podle dnešní měsíc starý zprávy. A je ten Don Metric, mně nikdy nepřišel, že by to byl jakoby krizový manažer nebo někdo, kdo by dokázal zachránit třeba firmu, která se trošku potápí. Jako myslíš, že on tam jako bude ta hrát roli teď? Čím může on pomoct Zynze? Já když jsem ještě si scháněl jako podrobnější informace o tého kariéře a co kde dělal a jak se té firmě dařilo během té doby, kdy jí vedl nebo té divizi, tak je to dost úspěšný člověk. V podstatě kam vkročil, tam byl úspěšný, že jo. A četl jsem si ještě dneska nějaký jako hodně pěkně napsanou jako stručnou biografii, respektive jeho sumář prostě jeho pracovních zkušeností, a kromě toho, že teda už někdy v 17 založil herní studio, který pak prodal za velký prachy EA. A v EA se velmi poměrně rychle vyšvihnul až jako do vysokých pater a než odešel právě do Microsoftu, tak šéfoval v podstatě celému vývoji internímu v Electronic Arts. A oni o něm mluví, jakoby ty jeho podřízený a spolupracovníci bývalí, že, jako, že je to strašně jako drsnej manažer ve stylu, kdo jako nestačí jeho tempu, tak ho bohužel musí odejít, ale že je to fakt výkonný člověk. Jo. Třeba v té zprávě, kterou vydala Zynga tady v té příležitosti, uváděli, že během doby, kdy se on věnoval Xboxu, protože on byl jednu dobu jakoby odpovědný za herní biznis, než se stal šéfem celý těch entertainment divize, tak se prodalo nějakých přes 60 milionů konzolí. Počet uživatelů na Xbox Live vstoupil tuším na nějakých, já nevím, 60 milionů a tak dál a tak dál. Jemu připisují to, že Microsoft v podstatě šel cestou Kinectu, protože to byla jeho iniciativa. Kinect je pro Microsoft strašně úspěšná věc. Je to v podstatě nejrychleji prodávaný podobný zařízení. Že jich za prvních pár dní prodalo vlastně několik milionů a tak dál. Takže fakt úspěšný člověk. A Zynga není jakoby v krachu, ta firma nekrachuje, akorát hledá cestu kam a tak nějak mi přijde z toho, co jsem si načítal, že jestli někdo je schopný se rozhodnout, ano, půjdeme tímhle směrem, tak je to právě Don Metric. Jako akcie Zyngy, cena akcí Zyngy stoupla tuším o $10. Jenom na konto toho, že se spekulovalo a pak se to oznámilo, jako aniž by se cokoliv stalo, takže evidentně jako ten akciový trh to vnímá taky dost pozitivně. No já bych jako jenom svých tolik nesouhlasil s tím, že to, nebo nesouhlasil, nemyslím si, že musí být jako nutně pravda, že to bylo dlouho chystaný. Jako. Prostě to je jako, vzhledem k tomu i, jako taky jsem, ještě před E3, když kolikrát nebo i v průběhu E3, když jsme se tady bavili a pár lidí jako spekulovalo, no jo, Sony prostě tamhle upravuje něco těsně před tou tiskovkou a tamhle něco, tak bych říkal, ne, jako tyhle ty firmy to mají fakt takový prostě pod kontrolou. Potom, co prostě předvedl Microsoft kolem těch PR jako veletočů, tak už si nejsem tak úplně jistý. A je fakt, že prostě není standardní, aby prostě šéf té divize prostě odešel těsně předtím, než projde launch nový konzole. Jako. Tomu se mi prostě jakoby nechce věřit, že by to bylo dlouhodobě připravovaný a že by to bylo jako jeho třeba prostě záměr. Jako. To mně prostě přijde, jako, víš, jako oznámit konzoli, vystoupit na konferenci na E3, být jakoby de facto částečně ksichtem té konzole a prostě po pár týdnech odejít.
tam mě to spíš prostě zavání. Víš, že kdyby to bylo dlouhodobě připravený, byli domluvený, všechno to bylo prostě v klidu, tak už třeba i na tu konferenci prostě pošlou někoho jiného. Nikomu by to nedošlo, že tam zrovna není on, ale že tam je někdo jiný, prostě podle mě by to nikdo neřešil, jo. Takže ani by to té konzoli jakoby nějak neublížilo a měli by jeden jako kontinuální ksicht, jako který by to teda všechno prezentoval. Takže z toho mi spíš jako vyplývá, že to jako, ne že samozřejmě to bylo kvůli hejtu hráčů, nebo takhle, ale že jako to, co prostě posrali celou tu komunikaci prostě kolem Xboxu a třeba i to, jak to nastavili, jak to původně oznámili, tak byla prostě jeho zodpovědnost a je možný, že prostě na základě tohohle toho se prostě rozhodli, že to třeba nějak oboustranně ukončí prostě. No, ne, jako nebyl to žádný vyhazov, že jo, prostě on jako... No nebyl, ale mohl dostat příležitost. Agent Sony splnil svůj úkol. Ne, mohl dostat příležitost, mohl jim říct, ale jako Wars. Tohle přesně. Byl fakt průser, jako... Já si spíš myslím, Ringa, že ne, protože Microsoft musí samozřejmě řešit, koho místo něj a nemají adekvátní náhradu. Momentálně se spekuluje o nějaké ženě, jejíž jméno mi teda vypadlo teďka, ale... Jana Naďová? Ne. Oni fakt nemají adekvátní náhradu za něj momentálně a... Je fakt, že kdyby to bylo naplánovaný jakoby dlouhodobějc, tak rovnou asi oznámí, kdo to veme po něm a tak dál. Na druhou stranu fakt si nemyslím, že to má něco společného s Xboxem, protože ať už to z našeho pohledu vypadá jakkoliv, tak Xboxu, jako já nevím, třeba před objednávky Xboxu One versus PS4 vrátili velmi rychle jakoby do převahy Xboxu v momentě, kdy teda oznámili, tak ne, tady ty věci, které jsme oznámili, rušíme, takže tam pocit, že k žádným průseru nedošlo jako tady z tohohle pohledu. A to je, myslím, to hlavní hledisko, který oni takhle řešejí, ne, jako jestli někde banda hráčů na fórech ne, jako to ne, ale nadává. Prostě jakoby akcie, prostě, co tomu říkají akcionáři, to je prostě pro ně důležité. Jo, jasně. Pokud byli nespokojení akcionáři, vole, tak jako... Hlavně jako je Valmerovi říct, ale vyhoď tam toho. Jako rozlišuju, banda hráčů nadává totální PR průser, že jo, což bylo tohle z toho. Ale ano, ale tohle nejsou věci, které rozhodují o tom, jestli takhle vysoce postavený člověk v té firmě, navíc strategicky důležitý, protože vede v podstatě, má uvést na trh strašně důležitý nový produkt, že jo? A několik let dohlíží na to, jak ten produkt bude vypadat. To prostě... A pak to takhle podělá na poslední chvíli, viď? Tak se mu to tak jako nepovedlo, respektive se jim to tak nepovedlo. Taky jako... Podělá, nepodělá, to už ukáže čas. Já si fakt myslím, že to je člověk, který se potřebuje realizovat a tady už neměl kam jít. Takže se to nějakým způsobem sešlo. Spekuloval se o něm jako o velkým kandidátovi na CEO Electronic Arts. Teďka teda po tom, co oznámili, že odešel do Zingy a nevím, proč to nevyšlo každopádně. Fakt mi z toho vychází, že je to člověk, který si potřebuje jakoby něco dokazovat. Myslím, že na jeho místo dosadí Cliffa Blešinskýho a bude dobře, ten nemá teď co dělat, že jo. Ale to jsou Blešinský polský, ty na CEO nelezou. To si blecha tweetuje, no. Já, hele, bejt Zingou, tak fuzu s serverem Zing a vezmu tam Martina, aby se to pak mohlo jmenovat Bach Zinga. Nějaký ultimátní herně... Ale dneska nějaký vtipný. Já jsem si dal dneska vtipnou kaši, víc. Že jsi nadýchal přebytečnou kyslíku, když jsi srkal z toho brčka. Trochu no. Motá se ti hlava, vole. Já si to peru to frappuccino rovnou, víš, jako... Dobře. A tak, no. A tak, a jako a život tak. Jde dál, no, tak do metrik taky jde dál. Tak jako chtěli jsme vám pustit další video, ve kterém byl takový ten známý a už starší videoklip, který se jmenuje Do You Wanna Date My Avatar od Felicia Day a jejich kámošů ze seriálu The Guild a chtěli jsme ho pustit kvůli tomu, že se budeme bavit o World of Warcraft a konkrétně o tom, jestli World of Warcraft zabilo MMO hry anebo ne, narazil na to Mark Kern, který teď pracuje pro nějaké studio Red 5 a předtím pracoval právě na World of Warcraft. Pardon.
A vlastně hodně i v rámci jako vlastní propagace nebo propagace své nové onlineovky, onlineové střílečky se opřel do Blizzardu za to, že zdegenerovali MMOčka. On se opřel do své práce, to je docela a sympatické. A řekl, že třeba křivka zvyšování úrovně u hráčů byla čím dál strmější a najednou jsme byli v situaci, kdy se všichni hnali za maximálním levelem a nestarali se o to, co je mezi tím. A fungovalo to, přišly miliony hráčů, ale za jakou cenu? Někdy se podívám na WoWko a říkám si, co jsme to udělali? Zabili jsme žánr. You maniacs, jako měl tam dodat. Já ještě tady odcituju tu další věc, kterou jsem si vytípl z jeho proslovu. Každé MMO, které jde cestou WoWka, je triviálním cvičením, mechanickým opakováním a návyky, které ničí jakoukoliv radost z procesu cesty. Jde o soubor úkolů beze smyslu. A když tak závodíme, abychom se co nejdříve dostali na konec, očekáváme, že přijde nějaký zázračný endgame, který nás musí udržet u hry, ale on nikdy nepřijde. Co říkáte na takovýhle jako flagelantství v podstatě? Měl tam docela, ne docela, měl tam několik poznámek, které jsou, nebo postřehů, které jsou podle mě hodně relevantní a odpovídají i tomu, jak, co si pamatuju, protože já jako WoWka jsem se naštěstí nějak moc nedotkl nikdy. Tak co si pamatuju, že třeba říkal Radek a tak jako lidi, kteří WoWku hodně hráli, že tím, jak přibývaly datadisky a peče a tak dále, takže se z toho vytrácela atmosféra takový tý původní verze, která přece jenom byla aspoň trošku, jak to říct, ne hardkorová, ale nebyla tak uživatelsky příjemná, takhle to spousta lidí říkala. A vzpomínali na to právě jako s láskou a přestože je to k nevíře, tak Karel Drda měl jednou tak jako docela dobrý postřeh, když mluvil o prvním, jako ne vtip, ale něco skutečně, co má jako hlavu a patu. Když mluvil o prvním EverQuestu a jako příklad toho, jak má vypadat onlineovka, uváděl takovou... Čekání na loď. Jako jo. A já jako... Už jsem ti vyprávěl o Animal Crossing, když jsme u čekání na něco. No, je to tvé přiznání. Jako, tak. Ty má takový coming out, jako ano, hraju Animal Crossing. To je v pohodě. Takže no, o něčem podobným tam mluví právě i Mark Kane, jakože Blizzard zbavil, nebo takhle, Blizzard přestal dávat hráčům motivaci bloumat po tom světě a třeba jako se řídit i nějakýma pravidlama, protože jim dost nalajnoval cestičky od jednoho questu k druhému, moc si nemotivoval k tomu, aby se fakt jenom flákali a zkoušeli, co kde je a jak ten svět funguje. A je pravda, že takhle funguje dneska drtivá většina onlineové. No ne, ale jako to, o čem ty mluvíš, je endgame, že jo? Jako. Ne, já mluvím o procesu. Ne, právě, že to není jenom endgame, to se týká celého toho, jako když tam vlezeš, tak naskočíš do vláčku. Zabij 10 slepic. A z toho vláčku vystoupíš, když jsi na tom nejvyšším. Jako to, co on kritizoval, Martine, bylo, jakoby, že oni se nechali jako Blizzard ovlivňovat tím, co nejvíc chtějí hráči a už tam a ořezávali z toho jakoby věci okolo, jo, že opravdu pak nakonec se nechali natlačit do pozice, kdy poslouchali jako to přání hráčů hnát se za levelem, hnát se za číslíčkama a to vlastně jako bylo všechno. No, poslouchali, mě předjímali, oni si ty hráče vychovali, to je na to ten nejparadoxnější. Lidi chtějí endgame, že jo, prostě, všichni to chtějí prostě, když hrajou tu onlineovku a dostanou se, já nevím, na ten level cap, jako, tak si řeknu, a co teďko jakoby budu dělat, že jo, a v tu chvíli, kdy už jakoby máš tu hru projetou, hrál si ji x dní nebo týdnů, že jo, a máš už jakoby ten svět prozkoumaný. Tak de facto jediný, v čem ta endgame může spočívat, je právě v tom nalajnovaném postupu, v těch instancích prostě a v těchto těch věcech. To si myslím, že je prostě problém, ne. Který prostě WoWko jako má. To o tom uvažuješ jako v tom konceptu toho, co je WoWko, jo, a který to takhle dalo něm ostatně, ale byla tady spousta her, kdy ten endgame nebyl tak řešený a nebylo nutný se k němu domlátit. Stala se ta hra užívat. No ale tak se bavíme o WoWku jako v podstatě, ne. Ale i o jiných hrách, protože on tam řekl, že uškodili celému tomu MMO průmyslu a kdyby jsem jako teď měl vyjmenovat... Protože se všichni chtěli napodobit. Ano. A teď já nevím, kdyby jsem měl vyjmenovat třeba hru, která na to podle mě doplatila, tak by to byl ten Tale in the Desert, což byla vynikající záležitost, která prostě došla na to, že přišly tyhle ty hry. Ale já myslím, že na tohle hlavně, tak já si pamatuju, jak jsme říkali, že WoWko zám zabilo Galaxii, že jo, svýho času, prostě Galaxii, který mě vynašlápnuto a sami, to taky, ale prostě ten kompletní to překlopení směrem k nějakému levelovacímu systému bylo prostě přesně v reakci na tehdy ten obrovský nástup WoWka, kdy se jakoby od toho nějakého startu potom nabralo ten to neuvěřitelný tempo, který se v podstatě zastavilo až někdy před pár lety, ale
tady nám Zdeněk vyčítá, že se bavíme jako odborníci na WoWko, když jsme WoWko nikdy pořádně nehráli, což tady nikdo z nás se pořádně nehrál, jako ale jako ten odborníci na ten mustr. Tak já nevím. Jako ten mustr je... Hrál docela, co, co znamená, jako nehrál jsem WoWko, jako jo? Nehrál jsem už vlastně, co byl ten první datadisk? Burning Crusade? No. Tak ten jsem ještě hrál, pak už jsem to nehrál. No. Ale jako no, tak, to neznamená, že jsem nehrál WoWko. Každopádně jako, online tady máme nahráno kolektivně jako dostat dost. Nestrávil jsem v tom roku života, to je pravda. Chci říct, že prostě ten muster tam jako na to nepotřebuješ být nějaký atomový inženýr, který to hrá, který v tom strávil 5 let, abys pochopil jako ten celý koncept, o kterém mluví pak i ten chlapík, už jsem zapomněl jeho jméno, ten ex-Blizzardí týpek. A jako se ptal, co za to říkáme, nebo já když jsem viděl ten nadpis, který byl s otazníkem, aspoň v tom naší novince, jako zabili jsme on MMOčka nebo něco, jsem říkal, ano, jako no. Ne, že bych mu to házal na hlavu, prostě to byl prostě proces, který, to není, že by Blizzard přišel a zabijeme MMOčko, no možná někdo tam. Potom jako je líp, ale... že díky tomuhle přístupu na to doplatili i hry jako třeba Age of Conan, jo, který... Že na to doplatí úplně celý ten žánr, jako to, musím říct, jak třeba já tady jsem takový, mám tu pozici, že nadávám na FPSka, jako jaký dneska jsou FPSka, že se vydali do úplně takový slepý uličky místo, aby jako šli někudy jinudy, tak vlastně MMOčka tam je to úplně jasně, jako samozřejmě zaplať pánu existují furt tituly, já nevím teďka o EVE Online, ale prostě nějaký okrajový záležitosti, který se snaží jako dělat to po svém. Ale ten mainstream to WoWko stáhlo prostě úplně, prostě to byl nejprogresivnější žánr jako herní. Jo. A co z toho je dneska? Dneska je z toho prostě to běžení. Když chceš dělat MMOčko, tak buď kopíruješ WoWko, anebo budeš doufat, že se svým konceptem oslovíš aspoň 2000 hráčů, no, kteří ti budou platit pravidelně a něco vyděláš, anebo jdeš do mikrotransakce. Jako naštěstí ta bublina už taky splaskla, že dneska už, že jednak se teda ty, co chtějí dělat WoWko, tak se tak přechází na free to play a snad, no, tam zjišťují, že musí se odlišit trošku nějak víc, protože jako ty hry jsou si jinak podobné jako vejci, ale... Ale vy říkáte, jako, že WoWko zabilo jako ostatní jako MMO, nebo on to prostě říká. A tady byla spousta her, které nebyly jako WoWko, jako, nebo ne spousta, no byly, ale jich několik. Všechny bylo. Prostě skončily jako ve sračkách. No protože je přejalo WoWko, že jo? Přejalo ten mega úspěch toho. Ježišmarja, Secret World přejalo WoWko, jako? A Secret World to nepočít, ale já tady mluvím o té fázi, kdy bylo WoWko fakt jakoby aktivní. Ne, to je jasný, to je zase pak ta debata, jako... prostě co toto, ale že ty hry tady jakoby jsou, že to neznamená, že jako to, že prostě WoWko je takový, ale, jaký ano, je a tady. Že je takhle úspěšný, že nevznikají prostě jiný onlineovky, který jako... Samozřejmě, že tu jsou, nemůžou, ale... To, ale pokud se bavíme... vidět, že prostě to publikum pro ně je menšinový, jako ne. No jasně, ale nebavíme se o tom, kolik jako kolik potřebuješ mít aktivních hráčů, aby to byl úspěch. Jde o to, že prostě byla doba, doba a trvala fakt pár let, kdy prostě WoWkem chceme být jako WoWko, prostě velký jako WoWko. A fakt to šlo z huby přímo těm lidem v každém rozhovoru, co to dělali. A to je prostě ta základní chyba. Jako. No, protože to byla motivace jejich. Jako. No a jak se ukázalo, tak ve většině případů úplně jako scestná, protože nikdo z nich prostě na ten level nedosáhl. Těm hrám to absolutně nepomohlo, že jo. A když si kopíroval WoWko, tak to sobě lidi stejně nepřešli, že jo? No, že to měli ve WoWku. Ale a pozor, já když říkám, nebo když si čtu, že teda jako, že zabilo WoWko něco, tak já to ani nemyslím, takže by mě to převálcovalo těma počtama hráčů, ale tím, jakoby převychovalo lidi, co se týče očekávání toho, co chtějí od onlineovky, jako ten endgame a tohle všechno a takový ten to prostě běh za s klapkama na očích, kdy prostě, což mi přijde úplně u těch onlinovek absurdní, že prostě tam je takovýho obsahu, který dobře je. Evidentně jako není to žádný Shakespeare, není to žádný prostě nic extra jako zajímavého, to má i to na tom hraje svoji roli, ale prostě hlavně ty lidi jsou fakt jakoby už vychovaný, že prostě to je nějaká taková kulisa, kterou prostě vůbec nemusíš se na ní zdržovat, protože tě to v té hře vůbec nepotřebuješ. Jo? A to je, co si myslím, že tím WoWko nechtěně, nebo prostě neříkám to teď, jako ono to zní, jako bychom tady soudivě někoho, ale prostě to je ten fenomén, který se stal, že úplně vymazalo pro WoWko pro je to super, samozřejmě. Kritizoval World Republic, že to je v podstatě jakoby super single player, ale proč se tomu říká MMO, proč to vůbec dávají do toho? Pro WoWko je to samozřejmě super, jako ti lidi, co dělali WoWko a samotná ta hra, jako ta samozřejmě žádnou vinu nenese de facto. Hlavní vinu nesou teda ty, co slepě následovali jak ovce vzor, který nedokázali zreplikovat nebo
a přišli tím zároveň o motivaci dělat něco svýho. A nakonec to vedlo až prostě k Old Republic, kde teda ta koncentrace na příběh a skoro až singleplayerový zážitek, včetně endgame, který stejně jako jim lidi pak hodili na hlavu, byla úplně ad absurdum a ta hra jako běží a je prostě úplně v pohodě a není špatná, ale jako není taková, jakou si jej představovali. Že? A prosím tě, Vegan tady v chatu má poznámku, nebejt Vovka, tak MMO komunita je mnohem menší. Jenom mnoho firem má scestnou myšlenku, že získá 10 milionů hráčů a to je třeba jako názor, se kterým já nesouhlasím. Jako ta komunita ve smyslu jako komunita online hráčů by tady určitě byla stejně početná, jako je třeba u toho tak Vovka. To ne jako, u jedné hry, ale to pak jenom hromady. Jako fabuluješ, to je jako nevíš, jako jo. Na tohle se nedá argumentovat, jako myslím je to si, že by tady bylo těch hráčů jako bylo by tady jako pravděpodobně víc her, který byste prostě vybírali Vovko, ty lidi a stahovali. No, ale víš co, Vovko prostě dokázalo přilákat ty lidi z mainstreamu a dokázalo přilákat lidi, kteří prostě onlineovku nikdy nehráli, jako. A je otázka, jestli by to prostě víc nějakých menších her dokázalo získat, to. Já si nejsem zase ještě tak úplně jistý. Je to prostě podobný, když řekneš, jako kdyby, když, je to podobný případ to, co on říkal, jako kdyby si řekl, Call of Duty zabilo FPS, prostě to, co tady jakoby naznačoval. No, to míry, je to ano. Samý. No, jako, no, ano, jo, no. Taky by se s tím dalo jakoby prostě souhlasit, jo. No. Ale stejně tak vzniká prostě vznikají FPS, které jsou jiný, že jo, ale prostě jo. Volte, jo, jako neprodá se jich jo. 10 milionů, prodají se jich 3 miliony nebo ještě méně, jako, vznikají, nebo prostě propadnou úplně a taky vznikají. Ale je to prostě přirozený vývoj toho, co ty hráči chtějí. To znamená, není to o těch hrách jako, a není to o těch ani o těch tvůrcích, ale je to prostě o hráči. No, to já si nemyslím. Publiku, ne, jako. Tak podle já si nemyslím. Jako. Ale s tím, že ještě, počkej, no. Ještě bych jako dořekl, nemyslím si zase jako na druhou stranu, že tohle by byla třeba jediná cesta a že by ty hráči se nedali nalákat nějakým jiným, mnohem chytřejším a třeba ono. Jako lepším způsobem. To, to asi je, jako, to je právě ono, jako problém je, že to nikdo nedokáže. No, nenalákat, jo, ale mě fakt jde o tu podstatu, že prostě aby vznikaly zajímavé hry, to znamená, aby vznikaly hry, kde ten obsah jakoby toho hráče nutí jako tu hru opravdu hrát a nejenom jet podle nějakého návodu, který buď ta hra poskytne přímo, protože je tak user-friendly a absurdum, že prostě tě vede za ruku až na ten poslední level, na ten level cap, anebo prostě, že ta hra, jako mě ta situace fakt přijde a přišla mi ultra bizarní v kontextu, když jsem třeba hrál Rift nebo tu Teru online, což prostě byly všechno takové jako krásné světy, do kterých šlo strašně prostě peněz, strašně nějaký práce. A je to fakt mi to přijde úplně absurdní, jako kdyby někdo postavil neuvěřitelný zábavní park a lidi už u turniketu by zajímalo jenom, kdy si koupí zmrzlinu na konci. Jako. Hele, ale prostě tohle uvažování nějakým způsobem přeprogramovat těch hráčí. Ještě bych to jednu věc, jako že, no. Že možná, že jako je to fakt už jakoby ta myšlenka už jako odbíhám někam prostě jinam, ale když jsme hráli Galaxies, Tak prostě to bylo ještě za války. Tak jakoby k té hře na netu prostě skoro, ne že skoro nic nebylo, bylo k tomu samozřejmě hodně jako informací, ale nebylo to zdaleka takový přetlak jakoby infa v tom smyslu stránky s hromadou databází všeho, kde co je, kde to, když už se hrálo Vovko a spousta lidí to takhle hrála, že prostě měla v jednom okně prohlížeč prostě, kde jako měli všechno info prostě o té lokaci, věděli, hráli ty questy vyloženě podle toho, jak tam, kde byly popsaný, měli na mapě, kde kdo je a takhle. Radek. Víš, no jasně, já si to pamatuju, jak to tam Radek měl. A já jsem takhle hrál na notebooku, na notebooku prostě. Měl prostě nějaký ty WoW databáze, a hrál hru a prostě čím měl do toho, aby ty questy udělal co nejrychleji. Ale to je zase, to všechno vychází z té, to, co říká Lukáš, vychází z té jako lidské přirozenosti o tom, že jako chtějí soutěžit, chtějí tu hru jakoby pokořit co nejrychleji, vidí, že jejich kámoši levelují takhle rychle, oni musí taky takhle rychle. Jo, ale to, co říká taky Lukáš a co říkám i já, že třeba Galaxies tady v tobě podporovali mnoha směry. Jo, mohl si být nejlepší v tomhle tom, nebo v tomhle tom, nebo tamhle v tom. Nebylo to jako nutně, že se musíš znát za tím samým, za čím se a to je to, ostatní. To je to, co vychovalo to Vovko v těch lidech. V masivním publiku prostě zakořenilo ten jako
blud v podstatě, když to řeknu ošklivě, že onlineovka má vypadat takhle a pak prostě přijde Lord of the Rings Online, který má nádherný svět a všichni se ptají, a jaký je endgame, do prdele, jaký endgame, máte tady přece ten svět, tak se tam podívejte, ty vole, tamhle něco. Jo, a to nemusí být nějaký posraný roleplayer, jako s prominutím, jo, to prostě předpokládám, že když seš hráš nějaký hry, tak tě zajímá ten herní svět. Já jo, se jako, opravdu těším, jestli vyjde teď nějaká onlineovka, kde budou jednotlivý povolání opravdu mít jako rozdílné vlastnosti, schopnosti, takže se odliší od všech těch ostatních. Jo. Protože to je jedna z věcí, která mě třeba štve na těch současných MMOčkách, že víceméně jmenuje se to takhle nebo takhle, umí to tohle nebo tohle, ale ve skutečnosti je to jedna ta sama postava, jedna ten samý hrdina, aby se náhodou někdo neurazil nebo nenaštval. A trošku jakoby dávám, věřím tý Wildstar, že tam se jim to možná povede. Je to možný, ale víš, jako pokud se bavíme o tom, aby to bylo fakt jiný, tak v zásadě tam žádnej endgame, to znamená, ne, aby tak, jak já si představuji onlineovky, jak by to byly skutečně onlineovky, tak tam prostě nebude žádný příběh. Nebude tam žádný příběh, tvoje úkoly nebudou vymezený oproti AIčku, nebo oproti tomuhle. Ultima Online. Ale budou vymezený proti akcím jiných živých lidí. Jedině takhle to prostě může být onlineovka. Do té doby se bavíme o zbastardizovaných singleplayerových hrách. No, zbastardizovaných singleplayerových hrách, který můžeš hrát ne vždy dokonce, a i tak se tomu říká onlineovky, s jinými lidmi nebo proti ním. Jo. Třeba The Secret World, já jak jsem teď jsem o tom psal, tak jsem pročítal fora, říkal jsem si, a na tu hru jsem tak nějak, jako už je to rok od té doby, co to spustili, tak jsem brouzdal a projížděl a pak jsem zásadně zjistil, že nejoblíbenějším druhem, a jenom z toho, jak jsem měl, takže to asi neplatí plošně, ale pro spoustu lidí nejoblíbenějším druhem hraní Secret World je prostě single player. Tyhle. Lidi si na té hře, a já jim to neberu, je to v pořádku, užívají příběh a hraní prostě. A vždycky první otázka, dá se to hrát o samotě? Jo, dá, úplně v pohodě, po co je vůbec nepotřebuješ. Jenom kvůli to těm zbraním potřebuješ prostě jako se spojit s ostatníma lidma, ale tu zbraň vlastně vůbec nepotřebuješ, jo, takže jo, super, ty vole. Sorry, to prostě není onlineovka. Ale jako. No jo, tak když jsme se tady bavili kdysi o Secret Worldu a byl tady Karel a Olejník, jo, tak prostě říkali to samý, to je boží, já se tam nemusím vůbec vidět s těma lidma. To je úplně super, mě to vlastně vyhovuje. To je prostě další jenom případ, že ten žánr je jako úplně vykloubený. Tady jenom jako Malet vtipně podotýká v chatu, jako ať se připravíme na DayZ, nebo jako zmiňujeme tady DayZ, tak jo, to může jo, být. Jo, to je přesně ten případ druh, hry, kde jakoby nemáš žádný, jediný tvůj cíl je přežít, ale není nikde na konci, ani je prostě jako konstantní a rozhoduješ o tom ty sám a ostatní lidi a ne nějaký splnění úkolů nebo NPCčko, což je prostě reklama na level zase, to je právě řečeno, ale... ale je nějaký, když tak mi poradíte v chatu, pokud by vás nic nenapadlo, je nějaký mainstreamový MMOčko, který nemá levely, který nemá to číslo. MMORPG, možná. Secret World, ne? Tam nejsou čísla. Tam jsou čísla, podle mě. Nejsou. OK, tak kromě Secret jako dejme tomu takový jinak klasický MMORPG, kde by nebyl levely, protože to bylo to geniální na těch Galaxies. No. Kromě toho, že to bylo otevřený opravdu jako sandbox a všechno, tam bylo skvělý, že prostě tam se nikdo nehnal v té původní verzi žádnýma levelama, tam si prostě vylepšoval ty schopnosti tím, že se používal, což je ostatně model Elder Scrolls. A nebo Ultimy. Nebo Ultimy, pochopitelně. A level, vlastně. Jakože tím podle mě, kdyby přišlo nějaký teďka velký RPG, který by tohle nemělo, tak ty lidi by byli úplně kouzelně bezradný ze začátku a mohlo by prostě to jakoby nějakým způsobem nasměrovat, nevím, to je něco, jako když zrušíš jako číselný hodnocení a nutíš lidi... Elder Scrolls Online jako chce hodně pokrojit tímhle směrem. No podle mě tam číslo budou, jako normálně. Jo. Tam, kde, no, já fakt, jo, myslím, no. Že prostě kdyby tam vzniklo tohle, tenhle moment, kdy ty lidi by neměli ten jasný, tak by to samozřejmě nehráli, protože jsou idioti, že jo? Jako, lidi jsou obecně idioti, ale prostě, že fakt jakoby bys celou tu hru vystavil na tomhle drobném detailu, bys to podle mě posunul úplně jiným směrem a ty hráči by k tomu automaticky museli přistupovat úplně jak ne. Oni by neměli, jo, musím stokrát vygrandit tady tenhle ten quest, abych měl tolik expů a byl na tomhle levelu. Ne, on by musel zjistit, co chci dělat. Chci používat tyhle skilly, chci si vylepšit tohle, chci se stát tím, chci dosáhnout na tohle povolání. Najednou přemýšlíš o tom úplně jinak a podle mě to je ten směr, kterým by se měla nějaká velká pro Krista pána klidně jinak hrozně lišovitá
fantasy MMORPG ubírat. Zkusit no, tak to. Tak snad k tomu dojde v nějaký z těch připravovaných MMOček, teď třeba jako asi neodpovíme na tu otázku. Třeba v té Wildstar, tam ta levely budou, nebo ve Star Citizen, která se taky připravuje. Tak to je simulátor. Co vlastně je teď taková onlineovka, na který se... No to je to simulátor. Je to onlineovka. Co je teď taková jako hra MMO, na kterou se těšíte? Já jsem zde na ten Wildstar, protože se mi docela líbí ten svět. A jak se to bude hrát, jestli to bude nějakým způsobem zajímavý, tak tím líp. Mm-hmm. Já jsem onlineovky tak nějak pustil z paternosti, ale tak logicky mě bude zajímat, co udělá Roberts právě s tím svým Star Citizenem. Přestože jakoby základ bude normální singleplayerová kampaň, která má fungovat něco jako tutoriál pro ten velký svět. A vzhledem k tomu, že jsem toho pseudo online světě jako různých modů freelancera nalítal hodně, tak vím, že to může fakt dobře fungovat. Čistě jenom na hráče, bez úkolů. Jako. Mm-hmm. Takže na to jsem zvědavý. Já se asi na žádnou onlineovku netěším. Jo, myslím, já teda, jakoby, když vynechám všechny takové ty věci, jako když se singleplayer prolíná s multiplayerem, že říká se tomu jako hybrid, MMO hybrid nebo co. O tom píšou teďka v nějakém herním časopise, ne? Člověče, Valve už je vyprodaný. Level se myslím. Není! A... Cashby. A tak asi ten Wildstar, Star Citizen a samozřejmě se víc o MMOčkách dozvíme po srpnovém Gamescomu, kde tradičně se jich představuje víc, nebo se o nich mluví víc než na E3, protože ten germánský trh je nějak jako... Korejci tam rádi jezdí, takže... No, pojďme se přesunout dál, pojďme nadávat na něco jiného, třeba na Tima Šefra. Jo. Napadlo by vás někdy, chlapci, že budeme nadávat na Tima Šefra? Já na něho nebudu nadávat, já mu jenom budu posmívat. A proč se mu budeš posmívat? Protože... Je to Pako. Není to Pako. V podstatě zjistil, že ten jeho plán, čili to, jak chce, aby vypadala Broken Age, Double Fine Adventure, na kterou se vybralo přes 3,3 milionů dolarů na Kickstarteru, tak prostě původně chtěl 400 tisíc. Vybral 3,3 milionů dolarů. To znamená, že původní plán na tu hru musel přepracovat podle toho, kolik vybral peněz. A teďka zjistil, že jak si ty jeho plány na tu částku nesedějí. Čili... jako výborná studie, že jo, na to, jak nedělat asi kampaně na Kickstarter, nebo jak jako to lépe odhadovat, když jednou vyberu 3 miliony dolarů. Ale to dolarů. Není o kampani na Kickstarter, to je prostě, o tom, jak se podle mě, jak on se snažil prostě všechny ty peníze od těch lidí, prostě fakt jako utratit a investovat do té hry a udělal si nějaký úplně minimální model a všechny ty stretch goaly tam prostě nádal, aby tam ty lidi teda pořád, když už o to mají takový zájem, tak to tam prostě švihal. Prostě původní plán, a to tenkrát byl ten úplně první rozhovor mezi Šafrem a Gilbertem, byl prostě o tom, že udělají malou 2D adventuru v nějakém editoru, klidně v nějakém adventure makeru prostě. A akorát, že prostě, takže bude hnusná, bude prostě retro, všechno, bude prostě jenom o tom, že oni udělají tu hratelnost a udělají ten design a napíšou dialogy. A prostě, ale proto to byl ten původní malý projekt, za těch 400 tisíc. No, prostě grafiku uděláme úplně nějakou jako abstraktně, jednoduchou, nebudeme to prostě moc řešit. Že? Když se jim tam nabalovali ty další a další věci, že jo, tak logicky si řekli, ja, tak bychom to mohli udělat. Nejdřív začali s těma platformama, že jo, tak to uděláme i tady na tuhle platformu a i tady na tuhle, což je pořád ještě jako jednoduché. A pak někdy ve chvíli, kdy vybrali přes ten milion dolarů, tak tam napsali, už to jako OK, nebude to, nebudeme to dělat v nějakém prostě game makeru, v rozhodkách, ale prostě uděláme to prostě opravdu jako větší hru už z toho, tohle už nám bude prostě stačit, že jo. Pak tam začaly být takový, kolik by museli vybrat, kdyby to mělo být jako Psychonauts, že jo, a takhle, tenkrát se to tam prostě řešilo, že jo. No, ale prostě potíž v tomhle tom je, že jednak ta hra už samozřejmě měla dávno víc, že jo, prostě. Takže prodlužujou to, mezitím on musí prostě pořád živit těch, já nevím, kolik tam má, 20, a na to rozhodně 20, peníze z Kickstarteru nestačí. Jako, prostě. Což jsou prostě šílený prachy, že jo, který prostě to studio sežere každý měsíc. Jako to si nemyslím, že by byl taky problém, až jako, co vrážíš do toho vývoje. Problém je, že co vrážíš do těch lidí, no, i v momentech a i za lidi, kteří třeba zrovna na té hře nedělají.
Proto ostatně spustili ten druhý Kickstarter na Massive dofinancovalo to. Jo, jako. A oni mají přece prachy od nějakého toho miliardáře, ne? Jak on se jmenuje. No, jo, někdo je zainvestoval, ale, no, no, no. Ale aby nemuseli takhle, aby nemuseli dělat prostě projekty na zakázku nebo malý hry, že jo, samozřejmě. Ale nebo pokračuj, Martin, jsi to nedořek ještě. No ne, oni prostě, právě že oni už nechtěli dělat ty hry jako Stucky, no, no, no. Consume Quest, nebo jak se jmenovali prostě ty všechny, ty řekli si prostě, tak teď jsme tady vybrali tohle, tak teď se budeme soustředit jenom na tohle. Ten původní plán takový nebyl, původní plán byl jako, uděláme tuhletu adventuru jen tak a pojedeme si dál těma malýma hrama prostě, kterým se daří, který jsou v pohodě, všem se prostě hrozně líbily. A najednou prostě v tom, podle mě je to jenom fakt vina euforie a vina toho, konec konců bavil jsem se i o tom Vovku, udělat všechno, co těm lidem jako na očích vidíš. Jako. A bez ohledu na to, že si prostě zamyslíš nad tím ne, tak tady už, tohle už je blbost, tohle už dělat nemůžeme prostě, protože nám to prodlouží vývoj tak a tak. Jo. Ve výsledku vyjde polovička té hry. A ještě kousek oseknutá. A budou doufat, že prostě ta vydělá tolik, aby tu hru jakoby dodělali. Že? Což jako dokážeš si představit, že asi jako vydělá vzhledem k tomu, co kolem to je. Ale je to. Ale z hlediska jako toho, principiálně je to špatný. O Kickstarteru, tak tohle je prostě přesný případ toho, co může být začátek jako konce prostě, jo? Že prostě tohle je fakt první velký projekt, který tam prostě uspěl, nejvíc se prostě o něm mluvilo, nebo hodně se o něm Fargo mluvilo. Víš, já no, jako... Fargo, ale ten by měl být hotový kdy? V září, v říjnu? No, to podle původního plánu. Zatím to tak vypadá, že to dají, jako. No, jako Fargo ale... je podnikatel, no, na rozdíl od Šefra, no. No, přesně, jako. To je jako, to, pokud prostě vyjde, to je zase, jo, pokud vyjde Fargo, vyjde Wasteland a bude to dobrý prostě, tak si myslím, že všichni na Šafra jako zapomenou, že jo. A tak oni zapomenou ve chvíli, kdy ta hra bude fakt dobrá. Nebo když ta hra vyjde a bude dobrá, bude, tak si všichni řeknou, jo, tak je to super, si se to udělal jenom půlku hry, ale to nevadí, je to fakt tak boží, že... A zase, hele, jako je pravda, jak Smeky tady podotýkal v chatu, že ten původní pitch na tu hru byl jako, že dělají hlavně dokument o tom vývoji a že to je prostě pokus to a experiment. S tím a že, no a jakože prostě, že se to může nepovést, tam bylo vlastně už od začátku jakoby ta premisa, takže to, že se v tom plácají takhle on komicky to jedna věc. Nápad byl... Ale to, že to takhle prostě se kymácí jako... Zase... Nápad jakoby byl, že prostě ta hra vznikne de facto kvůli tomu dokumentu. A prostě tím pádem jako na tý, a nebo na možná produkčních kvalitách té hry prostě fakt jakoby moc nezáleželo, že jo. Tam prostě tuším, že měla jít, já nevím kolik, půlka těm, co dělali tu hru a půlka, myslím, že jo, půlka přesně nevím, půlka no. Double Fineu, prostě jo, jako já už si to nepamatuju taky přesně. Rozhodně to tam měli nějak jakoby rozdělený, že jo. Hele, na tomhle, jestli je na tom něco vtipný a poukazuje to na, a teď se všem omlouvám, co nejsou zaslepený, na zaslepenost spousty lidí, kteří jsou zvyklí fandit jenom jako vývojářům a nadávat na velké herní firmy. Prostě na Edge měl vývojářský kolega ze studia, jehož jméno mě opět vypadlo, dneska na ty jména je to špatný, který v podstatě říkal, tohle je úplně v pohodě, Fargo udělal to nejlepší, co mohl. To já nepopírám, to možná mohl. A ještě ho tam jakoby zase chválil, že... Šefer. No, jo, Šefer. A zase je chválil, že tohle je prostě v pohodě. A taky tam zmiňoval jakoby hypotetickou situaci, kdyby to, ty prachy nebyly z Kickstarteru, ale byly prostě od vydavatele. A já si nemůžu pomoct, ale představ si situaci prostě. Vydavatel ti dá jako ty peníze, který on vybral na Kickstarteru. Lidi jsou tady ten vydavatel de facto, do určitý míry. A vydavatel by tě poslal prostě s tím, kdyby si řekl, no, ta hra není dokončena a tak dále. Což jemu se stalo u Brutal ano, Legend, že jo? Poslal by tě do prdele a podle mě je to tak správně, protože to jsou prostě jeho peníze. A jo, a všichni venku by říkali, jo, ten vydavatel je zlej, on nechce to prostě doplatit jako vydání té hry a tak dál. Její by se opět pravděpodobně stala, když už teda zmiňujeme, její by se opět stala jako nejhorší firmou na světě a chudáci vývojáři by sbírali na fórech jako účastné nějaké příspěvky od lidí, jaký jsou chudáci a tak dále, jaká ta velká firma je svině. A teďka konečně se to tým Šefr vžírá, jako, protože někdo měl na Neografu měl jako pěknou poznámku k tomu, když tam napsal, jo, konečně
Já to asi trošku zkomolím, ale myslím, že Aleš to někde v článku na Gamesech píše. Konečně všichni víme, jaké to je být vydavatelem hry od Tima Šefra. Že? No ale jako zase na to jsem, já to jako Šefrovi fakt jako nepřeju. Jako, já to taky jako ne, taky ne. Hrozně mrzí, že to prostě samozřejmě, takhle, že, ne. Že to takhle jakoby dopadlo, nebo že prostě, že... A tak furt je to v pohodě ještě. Se vyvíjí, jako. Pořád to prostě no. není žádný průser. Všichni jsme to věděli, že on takhle dělá hry. Takhle všechny jeho hry byly myslím. Prostě průserový úplně ze stejných důvodů, že jo. No, to jo. Samozřejmě tenkrát jako pro nás byli vydavatelé šmejdi no, a on prostě ten kreativec a ta mysl, která prostě, kterou stojí za to podporovat, přestože prostě je to jako blázen evidentně trochu. A tohle si myslím, že jako platí teď by měli ty hráči dokázat, že opravdu jsou schopní. Prostě přesto, že on asi teda není jakoby obchodník nějaký úplně skvělej a možná, že nevede ten tým tak úsporně, jak by mohl, nebo nedokáže si tak dobře plánovat, nebo něco takového, tak teď by ty lidi měli ukázat, že jim to, co oni vytvoří, že jim za to jako stojí. Jasně. Že prostě, což zároveň... Takže jako z mýho pohledu, já jsem tu hru jako podporoval v té Kickstarter kampani a kdyby si takom požádal o nějaký další peníze nebo tohle, tak to dám klidně znovu. Přesto všechno, co jsem tady takom řekl, tak jasný, stejně bych to prostě dal, protože to je jediný podle mě přístup, jaký k tomu můžeš mít, pokud budeš stejnej, nebo pokud nechceš být stejnej jako ten... Ten vydavatel. Evil vydavatel. No jasně, a jako všechno, co jste teďka řekli, je samozřejmě naprostá pravda, ale zároveň bych k tomu dal zase jednu svůj oblíbený, ne taky citát zkomolený, protože už je to docela dlouho, ale někdo kdysi, už nevím v jakém kontextu, úplně jiným, ale hodí se mi to sem, říká jako, že takový ty řeči, jak vydavatel nechce riskovat, jo, že je to pro něj strašný risk a hazard, jako pro ty lidi, jako je tady Martin, co prostě třou bídu s nouzí, podívejte, co má na sobě zase v tom podcastu, dá ty peníze Šefrovi, to prostě jako ta ženská z té Bible, co prostě dává tu poslední almužnu, zatímco vedle je prostě ten bohatý vydavatel, který dělá hrozný hazard, že tady dává mega, jako jo, přitom ve skutečnosti tak jako prodělá mega, pff, jako co to je drobný, jo. Že prostě furt tam trošku ten evil zůstane, ne. Zatímco ten Martin, to je prostě ta čistá duše, stejně jako ten Šefr, což je čistá duše, ale zároveň je to debil jako, to je prostě, musí být nějaký princip. Jako, protože když si řekneš milion se, milion tam, tak... Ne, jasně, jo, ale jako, že to fakt nefunguje, Lukáši, právě. Ne, jasně, ale ne, já teď mluvím čistě o tom, že jakoby jasně, ten termín, že hazardujeme, riskujeme peníze, riskujeme investici, jako to je trošku jako o něčem jiném, ne, že jo, než uvidíme. Ne, investice, jasně, že ne, to je prostě něco jiného. Blbý je, a souvisí to s tím právě, že to není investice, a někdo to tady píše, a akorát teď se obávám, no jasně, velký internetový troll Lukáš Macura píše. Společně se Samsonem Lenkem. Otázku zůstává, kolik vlastně vývoj Broken Age doteď stál, no, kolik stál bude. A to prostě si ty no, jako zvíš. Neinvestor nikdy nedozvíš. No. Nebo nedozvíš se to ani no, jako jasně. Ten pidi investor, že jo. No dozvíš, pokud to dělá jako nějaký postmortem. Teoreticky oni si můžou dělat nějaký team buildingy v Kalifornii a na Floridě a prostě válet se někde a pak si říct, ah, kurva, ty vole, tam to nevychází, ty vole, tak co budeme dělat, tak děláme jako, že no, my jsme jasně. Ty umělci a museli jsme to hodně předělávat. To je blbý, no. Jako je tam hrozný prostor pro zneužití, jasně. A protože toho zneužije fakt nějaká svině a vůbec jako... nespekuluji o tom, že by někdo něco takového byl Šefr, ale může to být prostě spousta jiných Kickstarter kampaní. Může, a to je pak na tvém selském rozumu, nebo prostě tvém odhadu, nebo tvém nějakým instinktu, že prostě je pro mě, nebo dobře si představit pro spoustu lidí i představa, že Tim Šefr pro hýřových peníze je vlastně docela dobrý jako výsledek nějakého Kickstarteru, jako, že si říkají tak jo, tak aspoň si to video na mobil nebo něco takového. Video na mobil a užívat si to parta kreativních lidí, kteří prostě udělali Psychonaut třetím a tak fajn. Fine. Okay. Všechno je v pořádku. Všechno je v pořádku, tak to je dobře. Je v pořádku i to, že Outcast, hra z roku 99, která měla otevřený svět a snad jako první přišla s pořádným orchestrálním soundtrackem. Je to tak. Tak by se vrací do rukou svých původních autorů, do trojice, vlastně do šesti teda rukou. Protože oni jsou tři. A půjí, kolik mají rukou, co když jeden z nich měl nějaký úraz, ale... Useklou třeba má, tak no, by to bylo pět rukou. Pozor, jako... No, to je zajímavý, já nevím, možná jako... Proto ta hra tak byla zaprogramovaná, ať on to prostě kódoval jinou rukou. Bylo to takové trošku jako nešťastné, co se týče tyhle věci. No. Nicméně tyhle tři lidi koupili práva na Outcast, na značku Outcast od Atari a můžou si s ní dělat, co chtějí. Což Lukáši znamená, co? No to se uvidí, ale tváří se, že chtějí... Oni už potvrdili se na to pokračování. Tváří se, že chtějí dělat nový Outcast, ne nějaký remake, nebo prostě
prequel nebo whatever, možná to bude, buď se to bude teda, ale prostě nebude to ta samá hra, ale je to, jako pokud jsem správně pochopil, tak to koupili, mají nějakou jako myšlenku, ale podle mě nás teprve čekají, nebo řekl bych, že je nevyhnutelný nějaký Kickstarter právě na Outcast 2 nebo Outcast 2. něco, nebo se to bude jmenovat třeba ještě nějak jinak, ale předpokládám, že to bude v tom, že koupili tu značku, že to bude v tom světě, což je super, protože ten svět je, jako Outcast je po všech stránkách výjimečná hra, nejenom hudbou, nejenom otevřeností, ale tam se to fakt snoubilo dohromady s poměrně dospělým námětem kor na tu dobu a i dneska myslím, že by to dost obsálo, že prostě jasně jsou tam nějaký takový ty sci-fi kliše, ale co se týče her, tak je to úplně někde o míle napřed a myslím, že to do dneška snese srovnání s takovým tím lepším z toho sci-fi. No a zajímavý teda je, že mě to, respektive mě to připomnělo, že souběžně už leta běží, nějaký tým předělává starý Outcast v CryEngineu. A ten projekt už jako... Dlouho, že ty engine vyměnili asi třikrát, jakože jeli opravdu od prvního až jako poslední. Že si říkám, jako, co je teď jako reálnější, že možná je ve skutečnosti reálnější, že bude Outcast 2, než že ty lidi to dotáhnou jako nic proti ním. Bylo jako, by velmi věřím, příjemný, že... kdyby se ta trojice, oni jsou to Frantíci, že jo? No kdyby se to nějakým způsobem propojilo, že jo? A kdyby zavolali těm tvůrcům Open Outcastu a řekli, hele, pojďte to toho s náma. Jo, protože... Nebo spíš jako pojďte to vydat pod náma, my vám k tomu nějak něco... Nějak to propojilo. Ideálně bych si dovedl představit Kickstarter, který prostě spojí třeba obojí. Uvedený v tom momentu, jednak teda ten projekt se nemenuje Open Outcast, ale nějak jinak. Ono se to jmenuje Open Outcast 2. The Lord nebo God of Is, nebo tak nějak. No, Outcast, je to uvedený v tom docáku, já to tam házel, právě jsem se díval, oni, lidi, co dělají tu modifikaci v podstatě, tak už vydali nějaký jako demo na apríla, takže jako... Ale jako perfektní ne, běží to, jsou docela pokročilé fázy a... Outcast Legacy of the Yops. A já jsem to házel právě do toho našeho Google dokumentu, přímo na fórech právě, na fórech tady té modifikace nebo předělávky se jeden z těch zmíněných tří původních tvůrců Outcastu dneska vyskytl a v zásadě jim tam vyjádřil podporu za jediné podmínky, že oni to, co vytvoří, nebudou chtít prostě zpeněžit nebo prodávat, ale jinak mají veškerou jejich podporu. Takže což je ideální. Mě by dávalo, jakoby tam jeden z těch lidí, co dělal Open Outcast, tak to psal na těch fórech. Já jsem tam byl asi ještě dřív, než ty jsi tam vlezl a on už to tam plusnul. A ten chlapík tam psal, že by bylo prima, kdyby se jim ti autoři původního Outcastu ozvali. A že by s nimi jako rádi spolupracovali, jo. Ne, že by jako chtěli si dál jet s tím svým Open Outcastem, protože to je, jak říkal Lukáš, jako mnohaletý projekt, u kterého se vždycky jako 3/4 roku zdá, že už je to mrtvý, protože se o tom neobjeví nikde ani zpráva, a pak najednou vyjde demo nebo nějaká aktualizace, ale kdyby jako ty lidi, kteří to dělají ve svém volném čase vlastně a po večerech, tak se dali dohromady s těmi třemi Francouzi, nebo co to je, tak by z toho mohlo být jako něco zajímavého, zajímavějšího. No zároveň teda musím říct, že ten Open Outcast mě vlastně nikdy zase tak moc netankoval, jakkoliv tomu fandím jako z nějaký podstaty, tak já mám ten Outcast strašně spojený i s tou technologií, na který to bylo postavený, to znamená, protože to bylo, že jo, to je 99, se nepletu, a že jo, už jeli akcelerátory 3D prostě na plný koule a všichni řešili bilineární filtrování a co já vím, co ještě. A najednou tady přišla tato hra, která stála na voxelech, že? Která vůbec nevyužila, jak to bylo prostě celý softwarový. Takže to bylo tady náročný jako prase, ale vypadalo to úplně unikátně. A pro mě je to hrozně, jakože bych rád vlastně viděl Outcast, neříkám na voxelech, ale který by nějakým způsobem vypadal stejně, jenom by teda byl ve vysokých rozlišeních a efektech. Což přeci ten CryEngine pro mě je strašně sterilní, jo? Že prostě pro mě to. A to je naprosto totálně subjektivně nejhlubší preference mýho vkusu, která ve skutečnosti jako je samozřejmě úplně pominutelná. A proto já třeba ten Open Outcast jako mě vlastně bych ho ani nehrál, to bych se radši odhodlal znova se naučit ovládat ten starý Outcast, protože ten původní, protože to bylo teda peklo, to ovládání, bohužel té hře tohle hrozně stálo v cestě k nějakému většímu úspěchu. A ještě vlastně jsem si říkal, že u Open Outcastu jsem se mohl svýho času. No, byl jsem kousek od toho, abych se mohl pochlubit, že jsem tam dělal, že jsem se podíval na dabingu nějakých postav, protože mi to svýho času nabídnul jeden člověk z hodou okolností, čtenář Level Bayole, který ho tady všichni znáte, ale já ho nebudu jmenovat, a který se kolem toho tak nějak motal, ale nějak jsem se znal, že můj hlas není úplně jako ten Cutter Slade, co mi se jmenoval ten hrdina, že to je trošku někde jinde, přece já, ten můj falzet, jako, že se to tam úplně nehodí. Ale nebuď takový skromný. Ale... Když do rádia tak. No, v rádiu
pádu mi nikdo nerozumí potom, ale že to, chci říct prostě, že od novýho Outcastu, úplně jako novýho od těch Frantíků, ať už teda to pojedu kamkoliv, tak jako bych si strašně sliboval, aby to bylo, jakože ta hra, myslím si, že pokud bys jenom vyměnil to ovládací schéma a samozřejmě to hodil do moderních rozlišení, tak jakoby tím konceptem a tím, jak se, co tam všechno šlo dělat, tak tady úplně přesně jako chybí takovýhle hry, že to je ten otevřený svět, který je zároveň držený pohromadě velmi jako silným příběhem, silnou atmosférou. Silným, jo, že to není nějaká simulace taková jako hej, počkej, že to prostě máš tam, byť si můžeš dělat vlastně cokoliv, tak tam máš jasný cíl, jo, ke kterému s nějakým způsobem směřuješ svojí vlastní cestou. Takovou teda chůzí trošku legrační, nebo tam jezdíš na těch... Já jsem dneska, myslím, že jsem to dával potom do těch videí, které tady dneska nepouštíme. Já jsem ho pustil. Zkusil to, člověče. Je to rebel. Fakt, jo. Tak tam to bylo vidět teda. Bylo. Mm-hmm. Tak tomu musím jít zadávat. A o tom, jak dál bude pokračovat Outcast 2, tak to vlastně jako teď nemáme, možná víme přibližně tolik jako ti tvůrci, kteří se teprve v dalších týdnech nebo měsících ohlásí s dalšími detaily, jestli to bude na Kickstarteru, jestli se jim podaří sehnat třeba nějakýho investora nebo ne. A my vás o tom na Games budeme 100% informovat. Ale teď už je na čase, aby jsme uzavřeli naše tematické povídání a začali si povídat trošku roztříštěně, respektive odpovídat na dotazy, které nám chodí na e-mail podcast@games.cz, kam je můžete posílat také, odpovídat na dotazy, které můžete začít teď, posílat na chat našeho živáku, takže Lukáši, sbírej. A já přečtu ten jeden jediný dotaz, který přišel do e-mailu. Hans, chtěl jsem se zeptat, zdali když budu psát čtenářské recenze na Games, budu někam směřovat i do budoucna a budu mít možnost i recenze mi vydělávat. Pokud asi ano, kam bych měl začít psát, abych se někam mohl vypracovat? Máte nějaké tipy nebo rady? No tak, Petře. No, hlavně je dobrý psát. A číst, pozor. Třeba na zeď. Hlavně číst a pak je teda i psát. No ne, tak čtenářské recenze jsou fajn, vzhledem k tomu, že jako... Čtenářské recenze je fajn způsob, jak si to zkoušet. Jak si to zkoušet? Je to jako jednoduchý způsob, jak k tomu můžeš získat aspoň nějaký čtenáře, když si to nepíšeš někam k sobě na blog. Ono to čte docela dost lidí teda, jako... No, jako bacha, prostě... Fakt. Vyšší stovky lidí si prostě tu tvoji recenzi v průběhu toho času přečtou, ne jako hned, ale v průběhu toho času jsou tam i komentáře, které teda jsem koukal, že lidi moc jako nevyužívají, že by tam prostě komentovali ostatní recenze. Máme to recenze. Úplně ideálně udělané, je taky potřeba říct. No, ne? Je to trošku tam jako... Narychlo. Kurvený. ale jsou tam. Jako, jsou tam, to jo. Takže určitě čtenářské recenze takhle jako jsou třeba na Games, myslím, že jsou prostě docela dobrý způsob, jak si to vyzkoušet, i ty reakce a jak vlastně ve chvíli, kdy začneš psát ten článek, tak si uvědomit prostě, že je tam fakt potřeba nějak ty myšlenky formulovat a dávat je nějak do souvislostí a prostě aby měli nějaký průběh a aby se to prostě dobře četlo, což si většina lidí jakoby neuvědomí právě do té doby, než si to sami neskusí si to napsat. A nepřičtou si to po sobě, to také bývá docela jako... Mimochodem, jako čtenářské recenze v tomhle tom jsou fakt jakoby podle mě super i proto, že vlastně, že oni tam zůstávají a schválně si vyzkoušejí se na ní podívat prostě za půl roku na první, co si prostě napsal a takhle, to si myslím, že je jakoby jedna z nejpoučnějších věcí, co člověk co píše, může udělat. Ano. Podívat se na svý starý články a pak zjistí, já jsem psal tak dobře a teď už píšu na hovno. Jo, to je krásná. No, jak kdy někdy zjistí, vole, že to bylo na hovno tehda a i teďka, vole. To je taky možný. Ale tehda ne, víc. Nebo si řekne, tyhle, to jsem tehdy dobře psal, pak se podívá, že to napsal někdo jiný. My jsme další rybka, aha. Tak nic, no, já jenom, abych to teda dopověděl, tohle jako by čtenářský recenze fakt dobrý způsob a pak prostě můžeš vyzkoušet jako spamming redakcí se svýma textama, nemyslím jenom nás, ale prostě herní weby, časopisy, to je jedno. Tady ještě nějaký jiný jsou?
Ne, tak to je pak jakoby, to je pak jakoby možnost, jak na to navázat a začít psát někam, jako, protože musí tím začít jako něco vydělávat. Navíc si tweetem... Ale nečekej moc. Není to na uživení, kamaráde. No, Lukáši, já jsem tímhle tím skončil jako se svým čtením z mailu, takže podívám se, jestli... No vlastně, pardon, omlouvám se, Martine. Tady přišlo něco prý jako audio dotaz. No přišlo, ale my jsme totiž zjistili, ale nepustíme ho, protože jsme zjistili, že jako jste nás jako strašně zaskočil nás ten člověk tím, že nám poslal audio dotaz. Tyhle, už to nedělejte. Už asi rok se to nestalo a já jsem zjistil, že my tady nemáme repráčky u toho počítače. Takže my bychom to tady neslyšeli. Jo. Dáme takže příště. Příště ho dáme. Ten dotaz je takový, jako, že by se dal asi dost pohodě udělat i bez toho. Ale ne, když už toho přišel. Ale když už teda přišel, jsme za to fakt rádi, tak... jak je vidět. Tak příště ho pustíme a prostě připravíme se technicky na tu záplavu, která pak přijde po tom, co slyšíte, jak je to super namluvit si dotaz. To je pravda, to je pravda. Takže příště ve středu ztrat... Řekni to číslo. Máš číslo? Jo, on přišel na záznamník, jo? No, na záznamník. Ty vole, myslím, že MP3-ku poslal. Ne, na záznamník. Ty jo, lidi, no to je úžasný. Prosím vás, kdybyste chtěli udělat něco podobného, jako třeba nám zavolat na záznamník a namluvit svůj dotaz, tak to proveďte zavoláním na číslo 226-258-505. Ty a to je jako ostrý. Už se nám tady přihlásil. Jo, už tady píše, no. Jo, takže tak to byl takový takže teaser. Takže omluváme, jakože... Jsme příště. Přijeli z 20. století a on už je 21. Jo, tak pardon. Hele, Vepopo, dobrý. Jo, tak prosím vás, tady nějaký dotazy z chatu, klidně ještě pište dál. Pač. Video dotazy. Jo, no video rozhodně. Ne. Ale ty musíte doručit jako na betě, přímo do redakce. Přesně beta jako, jak víte, technická kvalita podcastu jako vyžaduje určitý standardy. Přesně. Neslevíme. Nějaký natočený na mobil. Zásadně neslevuje. Hele, kucí, Eddie se ptá, respektive píše novej level super, všechna čest, ale co bych chudej student, nemám na předplatné. Lze si koupit pouze vstupenku na party pro platinové předplatné? Ty vole, to bohužel ne. Jako asi. By vůči ostatně nebyl moc fér. To by asi nebylo úplně fér. Kdo se tahle ptá? Eddie? Ale Eddie je ale tak hodný Eddie, kluk, ale proč ještě, se ptá takovou teď bude věc? Nějaká ta party s gamesáckou redakcí, že? Nebo party, nějaký setkání, nějaký ten Fight Club. No, takže uděláme. To bude jako určitě mimo tohle, jako ten level to jsme prostě vymysleli si tak, že prostě opravdu se večer půjde do hospody a tam se bude chlastat. A rozumíš, ta party pro platiny předplatný, to byla jaká snobárna, ty vole, tam budou sami vidět, co mají prachy, ty vole. No, možná se jim budeme lísat prostě. No. O to nestojíš. No, protože jestli chcete vidět Drakena, tak kde jinde, že jo? No právě, Draken nikam jinam. A na to nepotřebujete předplatný. Právě si Eddie dostal dostatečný návod, jak se tam dostat. No kouzlo té akce tkví v tom, že jako Draken se jim bude celou dobu věnovat, ne že svým klasickým stylem se objeví jednou za hodinu, řekne čau, vole, a jde chlastat dál. Draken bude stát na svým dílku. Jako ne, pěkně se těm lidem bude věnovat, vole, bude prostě tam jenom pro ně. Vole. Zase bude na malý straně na blito. Když budou na záchod, tak Draken jich něco naleje. Tak, dál k časáku, teď mi tady vyskočilo, budete mít v dalším díle korektorku, časopis je boží, ale Šotek tam řádí jak maniak. Budeme. Jo, jo. My jsme do toho prvního čísla zvolili neortodoxní punkový přístup. Tak hrozný to. Jako, myslím si, kdybyste u toho byli, tak byste byli ještě překvapený, že jak málo je tam chyb. Jo, příště na to dáme větší pozor. Tak. Stefano, kde se vzala inspirace na siluety bojovníků na logo Fight Clubu? Memory, ne? Ježíš, ne. No takhle, jakoby, když jsem zadával jako Memory mu to, ať udělá ten nějaký ty loga. A jo, Fight Club, já jsem sel tu tak, ilustraci z levelu. Tak jsem mu pustil intro ze hry Full Contact, kterou si, nevím, kolik lidí si to pamatuje, ale byla to taková bojovka na Amigu od Team 17. Myslím, že možná to byla i jejich první hra, člověče. A to je úplně boží, to intro, to si někde najděte na YouTube. A tak jsem mu to ukázal, řekl jsem mu, ať udělá něco takového podobného. Takže tohle to jsou nějaké věci, tohle to jsou podle mě nějaké prostě z nějakých grafických free podkladů prostě udělaný postavy. Pak se ještě Stefano ptá, jestli měme nějaké hry
podobný popis mechanismu a světa, jako předala Fallout Bible. Něco podobného udělali kluci u Inquisitora, ale pak už se mi nic nevybavuje. Existují, to víš, jo. Tak jako takový malý Bible v podstatě jsou všechny ty, ne, všechny ty příručky, které vycházejí k hrám. Hmm. Ne tak samozřejmě, ne tak detailní, ale třeba krásný příklad fakt brutálně propracovaný hry, teda publikace ke hře je příklad knížky ke Xenogears, což je japonský RPGčko, který vyšlo na PlayStation 1 kdysi dávno. V Evropě tuším se vůbec neprodávalo, takže jenom Amerika, Japonsko. A to je tak kultovní hra, že k tomu taky vyšla nějaká podobná Bible. Ale je jich víc určitě takových her, jak spousta. To dělá ta Prima, ne? Asi pořád, jo. No. Tady se to přestalo prodávat, tuším, u nás. No, ono už se to tady prodávalo jen chviličku. Mm. To prostě někdo zkusil jako podnikat, to už je dost dlouho, někdo to zkusil jako jaký podnikatelský projekt. Mm. Problém je, že prostě, my jsme se o tom tenkrát, o jedné takovýhle věci, jako že bych to možná zkusil tady, a bavili jsme se ještě o tom s jedním člověkem, který ho nebudu jmenovat radši, tak jsme se prostě bavili o tom, že bychom zkusili prostě vydat nějaký guide, ale jako a vloženě ho licencovat prostě z ciziny, ale bohužel prostě vodu v tom nákladu, prostě který, ve kterém to tady jakoby můžeš maximálně udělat, tak by ty knížky byly strašně drahé, by stály třeba jako já nevím, 550 korun, 600 korun, což ve chvíli, kdy ti ta hra stojí tisícovku, nebo kolik, nebo i míň, jako je prostě nesmysl. No. Takže no, tohle je ten hlavní problém, proč asi nikdy nic takového u nás vycházet nebude. Keys se ptá, jak to bude s archivem starších, respektive všech čísel levelu. Bude dostupný ke čtení například pro předplatitele, když již snad máte práva? Cože, archiv levelu? No, jako PDFka, jak bývaly, že býval, ne? Ne, PDFka nebyly nikdy. PDFka nebyly nikdy. No, tam je problém v podstatě ten, že ty autorský práva patří autorům těch článků, ne vlastně levelu. Jo. Takže je vyloženě na... Tam je to jakoby omezený nějak časově, level má prostě rok, tuším, exkluzivitu, prostě během který to ten autor jako nesmí nikde vydat, a pak už to prostě de facto může vydat, jak uzná za vhodný, nebo prostě případně to poskytnout prostě do nějakého toho našeho archivu. Takže my s tím jako nějaký plány máme, ale určitě jako nevznikne nic jako... Určitě nevznikne nic jako kompletní archív levelů od jedničky do 230, který by byl na webu. Prostě to třeba jenom pro předplatitele, to bohužel prostě nebude možný, jako to už víme teďko. Tak a pak se ještě tady Flash ptá, jak to vypadá s tou recenzí na Dragon's Dogma Dark Arisen. Bude. Alešovi hold trvalo dlouho, než se jako vypracoval na... Ten správný. Jo, on tam vlastně grandil, že jo. Jo, bude v dohledný době, respektive domluvím se s Alešem, ale počítám, že ta recenze vyjde třeba příští týden. Artikl se ještě ptá k tomu dotazu na ty archivy, jestli, jak to je s video obsahem, jako je epická Level TV. No, to je otázka. No. Kdo má práva, viď? To je otázka, no podle mě mají práva všichni, co se na tom podíleli, no. Sdílený. Jakoby, ne, víš, jakože, že to prostě není možný jakoby udělat, nebo prostě pustit dál bez toho, aby, že prostě, kdyby někdo, kde je třeba v těch titulcích, řekl, ne, já prostě nechci, aby se to objevilo, tak podle mě jako ze zákona by to jakoby vyhrál, prostě, kdyby se chtěl třeba soudit, nebo něco jako... Nebo začerníme všechny lidi, co by, jakoby, takhle jim dáme takový, ty víš, jako ne, tak rozkostičku. Dobře, dám příklad, prostě, v jedný Level TV memory, který tam stojí s CDčkem a takhle s tím točí a z huby mu kouká a hraje sláma. Tam jako totálního retarda, tak kdyby jsme tu Level TV nahodili... Životní role. Kdyby jsme tu Level TV nahodili a memory řekl, musíte ji stáhnout, nebo chci, abyste ji stáhli, tak bychom ji museli stáhnout. Tak mu, to počkej na mě, abychom mu řekli, drží krok. No jasně, říkám teoreticky. Ano, dobře. Jasně, že memory to je. On se dívá. To je všechno. Fakt jo. Mm-hmm.
To není možný. No, jasně, že to, jsem, to jsme to teda jako sjeli opravdu. Tam teda vyskočil, zrovna jsem to dořekl, Ringman, který se ještě ptá, co říkáme na tady... Steamovou novinku sbírání kartiček a expování profilů. Prosím tě, já tady vidím ještě nějakou hru o trůny a nějaký cyberpunk. To už jsem mu tam psal a cyberpunk, to se tam... Já na to jo, to jsem nevěděl, jestli je dotaz do chatu nebo dotaz na nás. Každopádně Rovi hledá nějakou surovou kyberpunkovou literaturu. Tak jestli mám nějaký tipy, někdo mu tam napsal Neuromancer, někdo jiný mu napsal Neuromancer, by tě mohlo odradit, což úplně nechápu. Snad naopak, ne? Respektive Neuromancer je prostě bible kyberpunku, že jo? Ať chce, hele, nebo nechce. Kyberpunk je mrtvej. Je no to je samozřejmě druhá věc. Hele, to je potřeba určitě se... od Bruce Sterlinga, no. Nebo Sterlinga. Za ty vole, ne, kecám. Libry Sterlingu. Grega Bera snad. A není to úplně kyberpunk teda. Ale jako podle mě to pokračuje v cyberpunku. A jestli máš na fantazii, tak... Ne, to si fárnu, to je Greg Bear, nebo Hugh Bear. Ne, Greg Bear. Tak myslím takový ten Ion a věčnost. No, zajdi k Pavlovskýmu do Čánslavský do knihkupectví. Řekni mu... Řekni, že chceš Mein Kampf, on ti řekne, ne, to je Mein Kampf, napište si vlastní. Cyberkamp. Cyberkamp. Jirko, dej mi Cyberkamp. Od Béra, jsou to skvělý knihy, já je to totálně doporučuju. Kucinál. Je potřeba říct, lidi se tam ptali na ty bojovníky. Prosím vás, tady ty cancoury, to nejsou pindouři, jo. A jestli to, ale já musím říct, to je prostě... bylo fakt nutrý, to zdůraznit. Jo, to je prostě od kimona. Lidi to tam vůbec neviděl. Ale jako tohle... Lidi to tam řešej. A počkej. Počkej, ne, nikdo to neřešil do té doby, než tady byl Fuka, vole. A pak ty blbci u něj na tom blogu, vole, první, co napsali, že jim to tam visí, vole, mezi těma nohama. No každopádně, no, prostě já to dělám, no, kvůli Lukáši, protože fine. Někdo naznal, že ten napravo vypadá jako Lukáš. Přitom podle mě má knír. To má kníra, evidentně, no. No, ale tak vypadá jako Lukáš Prej, tak jsem jenom chtěl prostě takhle jako na prvou míru uvést, že normálně... Že Lukáš ho takhle... Nemáš takovou anomálii, ale že to je prostě kimono, jako. Podle všeho si normálně. Teď se všichni... Díky, Petře. Jak to, že to Petr ví, ty vole. Ty se tak krásně sobě... zastal, že už zase vylejzá z kamery. Ty vole, měli by se k sobě zase... Já ho mám tak dlouho, že vylejzám z kamery, rozumíš? Směrem mimo tu kameru. Protože ta pohovka je na křivu. Ach, jo, prosím vás, je tady soutěž. No. Minule jsme se vás ptali na... Kolik preview je v novém levelu? Samozřejmě správná odpověď byla 0, což zjistilo asi tak 450 lidí, nebo napsalo to 450 lidí hned po té, co jsme skončili s tím živým vysíláním. Asi 450 jsme vylosovali, Petr vylosoval Krištofa Termera, který tím pádem vyhrává level 231, restartovaný level s podpisem Drakena. Tento level ti přinese Draken. A je tady nová soutěž, která bude plechovou krabičku Watch Dogs. Podepsanou Adamem Plechatým. Tada. Je tam Watch Dogs obal na iPhone 5, což jako dost... Ne, prostě ty to HTCčko tam nenarveš, no. A jsou tam tři odznáčky. E3 2013 Collector's Edition Watch Dogs. Tahle na dálku to na tu kameru asi neuvidíte, nevadí. Vkládám zpátky. Skoro. Jestli nemáte iPhone 5, tak jste... Nejste tak úplně tam, kde si Petr myslí, že jste. Dá se to prodat. Protože tohle ta kovová krabička je tak veliká, aby se do ní třeba potom dala šoupnout ta hra a uděláte si z toho jakoby E3 Collector's Edition. To je obal na nějaký ten tablet, ne? Takový ten malej, menší, plechovej. Dal by se tak použít, ten zbastlit si z toho takový. To ano, jako je pravda, jestli se vám podaří do obalu na iPhone 5 narovat svoje HTCčko, tak můžete si udělat i z krabičky tady obal na svého tableta, na svoje tablety. Je to docela hezká cena. No. Přivezli jsme ji z Ameriky. Miloš ji přivezl z Ameriky. A vyhrajete to ve chvíli, kdy odpovíte správně a budete vylosováni na otázku, koho jsem já, teda Pavel Dobrovský, navrhoval na místo Dona Metrika v Microsoftu. Svoje odpovědi posílejte na e-mail podcast@games.cz a příští středu někdy po 4. hodině se v podcastu 138 dozvíte, kdo to vyhrál. A to by bylo už teď všechno, úplně všechno. Můžeme jít ven, můžeme jít na sluníčko, jestli tam neprší, můžeme si užívat života, ale předtím se ještě rozloučíme, takže se rozloučí Petr. Julka vás všechny pozdravuje. Martin. Čau. Loučím se i já, ale samozřejmě ještě vůbec neodcházejte, protože Lukáš Grigar má připravené úžasné pravidlo klubu rváčů 137, které vám teď řekne. Lukáši? Zrušte levely.